Wow, tohle byla škoda, jsem si to ještě nepotáhl kousek dál, tohle bylo pěkný, ta zadovka. No! Jo, kámo, to byla pěkná akce tohle. Jestli máte rádi hokej, tak vás tohleto video bude rozhodně bavit a zajímat, protože si dneska dáme další simulaci, hokejovou simulaci a tentokrát Stanley Cup playoff, což znamená, že si dáme Tampa versus Colorado. Jsem zvědavý, kdo vyhraje. Zítra se hraje ten reálný zápas, Colorado vede 3-1, takže uvidíme, jestli už třeba zítra vyhraju Stanley Cup, ale každopádně my si to tady dneska zkusíme nasimulovat. Budu hrát za Colorado, což jste si ohlasovali v anketě a nebudu to okecávat, jdeme se do toho rovnou pustit. A je to tady, dámy a pánové, ty krásy tamhle vidím. Storma, který dal minule skvělej gól mimochodem, takový odražený v tom posledním zápase včerejším. A ty krásu, jsem extrémně zvědavý, jak tohle dopadne. Jako upřímně, nemám vyloženě favorita, kterýmu, ty krásu, nemám vyloženě favorita, kterýmu bych to přál. Asi bych to přál v krdu i Tampa i Colorado. Tampa jenom proto, že by měla takový jako hezkej. Vasilevský krásně podržel teď na rozdíl od toho druhého zápasu, asi kde dostal 7 gólů. Ve obou těch týmech, tuším, hrajou Češi, v Tampě hraje Palát, což zrovna, který je zrovna na ledě, a tuším, že Colorado chytá Francouz, ale teď bych nerad kecal, jestli chytá přímo teď, ale rozhodně, kámo, ne, bez faulu, výborně, hele, hele, oh. Dobrý tlak, hoši, dobrý tlak. No upřímně teda nevím, komu to vlastně přeju víc, protože Tampa, to by se mi líbilo, že by měla ten hattrick, protože vyhrála dvakrát za sebou teďkon v posledních dvou letech. No, tak by se mi líbilo, kdyby to dotáhla jako do třetice, zas na druhou stranu možná bych to přál víc tomu Francouzovi, přece jenom Palát už dva ty Stanley Cupy vyhrál. Jo, jak to tam takhle zatočil, kámo, dobře, Vasilevský pozornej. Palát opět na ledě se Stamkosem a Kučerovem, ty krásno, to je brutální line, kámo. Dobře, kámo, ale nechytá Francouz. Chytá Kuemper. Kuemper, nevím, jak se to čte. Ty krásno, ale Francík tam chytal, podle mě. Střela pod obráncem takhle, jenom taká jako jedovatá trošku. Ale rozhodně napište dolů komentáře, jak si myslíte, že by to mohlo dopadnout, jestli se to zítra rozhodne, nebo jestli to ještě Tampa zvrátí a dorovná třeba stav se jde na 3-3. A pokud jo, tak si rozhodně ten rozhodující zápas ještě jednou zasimulujeme a budu hrát případně za Tampu, jo, aby to bylo jako vyrovnaný. Ale jenom pokud to bude 3-3. Krásná střela! A Vasilevský měl problémy tady s tím, aby tu střelu uhlídal, vypadla mu. Ale jako přijde mi, že jsme lepší. Máme obtížnost profesionál klasicky. Hrajeme takový standardní tradiční styl hry. Takže, o, oh, to je škoda, to ne, ne, to. Hezky. Ne, já už jsem měl nakliknout přihrávku, ši. Krásná obraná práce, ale teď chyba. Chyba tady v obraně a ještě jde střídat ten hráč, ty krásno, to je taková blbost. Výborně teď, Manson může jet. OK, new hook. New hook. Dobře, new hook. Já ty jména vůbec neznám, lidi, já upřímně za stolik teď konto NHL-ko nesleduju. Počkej, pojď. Tohle nebylo dobrý. A Tampa může dopředu. Juhuku! Ty kráso, tak tento zandal hrozně, kámo. OK, dámy a páni, padáme 1-0. A upřímně pro mě tohle strašná změna, protože vlastně mi to jedno, jakože snažím se hrát, aby vyhrál Colorado, snažím se. A když hraje Tampa, tak to nebude jakože prohrajou Češi, jako v simulaci prostě normální. Tady je mi to fakt jako jedno a já nechci říct, že bych to skoro až přál tý Tampy, ale mě by bavilo, kdyby to bylo fakt 3-3. Lidi jsou dobře naladěný. Pojď, kámo, zabij ho tam. Oh yes, škoda. Výborná obraná práce. A můžeme jet, Toast může jet. No! Jo, kámo, to byla pěkná akce tohle. Wow, McKinnon dává gol po krásné kombinaci, po krásném přechodu přes střední pásmo do útočního pásma. Krásná akce. A Nathan McKinnon tady dá krásný gol. Zadovka pěkně, krásná nahrávka tady od Mikko Rantanena. Nádherný zakončení, měl to jednoduchý chlapec. Tady v tom případě to je přesně ten případ, kdy prostě ten gol je na tom... Jakoby to nejméně hezký, to hezký byla na tom ty dvě přihrávky předtím, takže yes, kámo, dorovnali jsme. Líbí se mi to, hezky, výborná přihrávka, pojď to zkusit prověřit, jenom tak, o, ten dostal do nohy. Ale no tak, když si ho tam kryl hráč, proč tam nahráš, Pedro? Ty, ale je to dobrý, je to dobrý, je to dobrý, je to zatím dobrý zápas, zatím mi to baví. Ojoj, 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 kámo, výborně, 7 vteřin, jako nerad bych teď dostal góla. Dobře. Dobře. Škoda. Fakt pěkná první třetina. Extrémně mě to bavilo.
A líbí se mi, že je to fakt vyrovnaný a přijde mi, že jsme i dokonce trošku lepší. 6-3 na střely, doba v útoku 2-30, vyhraný vazování jsme trošku horší, ale jinak jsme na tom fakt v pohodě. Nepřijde mi, že bychom jako byli horší tým. Je to dobrý, hoši, jedeme dál. Tak pojď, potřebujeme zlepšit to bully. McKinnon, Nathan, náš jediný střelec tady, hezky. Teďkon výborně vybojoval. Haleho. Ty krása, málem to mohl zvýšit na 2 góly dneska. Škoda, to bylo dobrý. Ještě se tam dáme, ještě se tam něco vyříkávají před Vasilevským. Ty kráso, palát nádherně, teď zpracování na útočný modrý. Ale znova to stejný. Wow, tohle byla škoda, já jsem si to ještě nepotáhl kousek dál, tohle bylo pěkný, ta zadovka. Ty kráso, baví mi to hrozně. Ty kráso, ale ty buly nám nejdou, kámo. Pojď, zabraň mu. No tak, výborně. Ty kráso, ne, palát. Wow, ještě že tak, a můžeme dopředu, zase McKinnon, to stejný jako předtím, ale tentokrát jsme to zkusili takhle, nebo zkusil to jeden z našich útočníků, Rantanen, to zkusil mezi kruhama, ale bohužel mu to nevyšlo, ta střela nebyla upřímně nic moc, takže, ale máme pásmo a to se vždycky hodí. Pojď, vyhrám buly teďkon, pojď, to je vončo, dej mu to dozadu, tomu to dej tamhle, dej mu to zpátky, se otoč a dej gol, škoda. A opět vyhraný buly. Já bych to zkusil, já jsem to chtěl rovnou na tu vzdálenější tyč. Pojď, to budeme mít, to bude naše, to vybojuješ. Nevybojoval, kámo. Joho! Pozor, ale tady. Ty kráso, ne, kámo, to si děláš srandu. Chyba. A teda nádherný gól, upřímně musím říct, jako úplně jak vylítl z té branky. Kámo, jaká to byla rána. Sledujte tu střelu, lidi. Prásk a hned tak vylítla, ne? Úplně totální rána. Nedá se nic dělat, Tampa je opět ve vedení a my to musíme srovnat ještě v lepším případě otočit skóre. No ale takhle to neuděláme, kámo. No tak. Kámo. Manson, pojď. Ne, dobře. To je skoro úplně stejná akce, že ten obránce to tam dobře jako udělá. Dobře zabrání tomu prvnímu hráči. To byla škoda tohle. Tyve, dobře se zastupovali, hoši. To dobrý tlak tam máme, máme tam tlak do toho brankáře, brutální jako. Ale no tak. Steven Stamkos, nebo kdo to tam je? Jo, je tam Stamkos. Týpek jako svině, bruslař jako blázen. No, dobře. Ale no tak. Hezky udrželi jsme pásmo ještě. Ty kráso, dobře to tam rozbombě. Hele. Proč? Tyve, dobře je tady. No, krásná střela backendem, nebezpečná. Vasilevský neviděl moc, měl tam kupu hráčů před sebou, ale stejně to pokryl. Krásně vyhraný buly po dlouhý době. Tam ale New Hook byl pozdě, ale i tak jsme to zase udrželi. O, tak ne. Už ne. Tak pojďme zpátky. Palát, už se Stamkosem tady útočej. Ale výborně, výborně si ho tady naši beci pokryli. A Lehkonen může dopředu. Pojď ještě. To byla škoda. Tady nemůžeš projet. Tady v životě nemůžeš projet, kamaráde. V životě. O, cože on projel? Cože on projel? Ježišmarja, teď ještě budu dát góla. Výborně. Tohle je těžký, tohle je blbý. A už jančím, musím se uklidnit. Dobře, OK. Pojďme to trošku uklidnit tu naší hru. Hele. Ale no tak, to chtěl. To je škoda, teď 20 řím před koncem. Byl to faulíček. Proč to nepodržel? Kámo, proč ten puk nepodržel? Ale teď můžete mi to říct. Co se týče statistik, jsme na tom ale pořád dobře. Takže pořád je šance, že to nějak dorovnáme. Není to tak, že by nás nějak drtili. Prohráme jenom o jeden gól. Šance tam jsou. Tlačíme, jsme víc v útoku, máme víc střel, takže já doufám, že se nám povede tentokrát tu třetí třetinu nějak otočit a třeba jí i 2-1 vyhrát, ale takhle rozhodně ne. Ty kráso, dobře golman teďkon, výtečně. Krásně. Pojď tam projedeš, pojď ten dobře si tam na mě počkal. Výborně. Pojď to stíháš, ten tě nestíhá v životě. No tak. Lidi, já bych měl začít trošku víc. Výborně. Ale no tak. Kámo, musíme trošku už přitlačit na těch střelách.
To bylo Vančo! Oh, kámo, viděli jste to, kdyby mi nenadzve to kejku, tak tam byl gól, podle mě. Krásná střela na vzdálenější tyč a dokonce máme ještě pásmo, hele, prask! Tohle byla dobrá akce, ty kráso. Jakože hodně dobrý zápas, extrémně mě baví, nepadá hodně gólů, ale je fakt akční, zajímavý, není to nuda, podle mě, sami dejte vědět, jak se vám líbí. 11-8 vyhraná vazování, tam jsme se trošku zlepšili. Dobrá otočka! To je nádherně, to udělal. To bylo pěkný, to se mi líbilo. Pojď, tam nemůže projet. Ne, kámo, může, očividně. Ona hraješ, viď? Já to čekal a stejně jsem propadl. A jedem. New hook! Ne, tohle se nepovedlo, tady ta akce. Ty kráso, tyčka, kámo, tam padá tyč. No tak. Výborně, pojď, dupej. Je tam někdo? Jo, kámo, jak jsem si počkal. Na Sturma, ty kráso, nádherně. Já jsem si říkal, hele, hoši, tady jste tří, ty mě tam zdvojili a viděl jsem ho tam nádherně mezi kruhama a tento odbombil krásně nad beton. Pěkný. Pěkná střela z voleje, rána jako svině. Nádhera, tak pojď, šup. Já vám říkám, že ještě vyhrajem, že Colorado prostě... Přesilovka! No bacha, ale to jsem nebyl já, hoši, to udělal někdo... Jo, pozor! Pozor, tak já si myslel, že jdeme my, že máme my puk, ale oni měli očividně... Oni nějaký prohřešek. To se hodí tohle, to se kurně hodí. Kolik dokonce? Podle třeba 8 minut? Yes, kámo, 8 minut. Tyve, já vám říkám, že to ještě otočíme. Ne. Ale máme pásmo? Výtečně. Proč? Proč takhle blbě? Ty a on jede dopředu, kámo. Hustě. To nemohl snad... S tím nemohl snad počítat, že to zvládne. Proč? Kámo, takový chyby brutální. My máme 2 minuty přesilovky a uděláme tohle. Je, teď jsem se lekl, že ono mé fauluju. Tak přesilovka pryč. Dobře, OK. Krásná střela, tvrdá, pěkná. Proč tam? Já se trošku bojím, že bude prodloužení, dámy a pánové. Prásk, výborně. A můžeme dopředu, hele. Proč tam? Ten hráč to přenechal, nebo já nevím, co se stalo teďkon. Rychlá střela zápěstím. A puksim... Jo, nebudeme ho mít my. A pozor, tam pade do útoku, udělal jsem chybu v obraně a bude faul. Nebude, dobrý, v pohodě. Bylo to čistý, net, kámo, dobře, minuta. Proč? Tohle byla velká škoda. Ne, pořád, kámo. Dobře, pojď. 50 vteřin. Výborně. O, oh, to je škoda, to neprošlo. Ty krása 40 vteřin, kámo, to je hustá hra. Hele, teď tam je možná místo. Ne. Černák, nebo jak se jmenuje, Cernak. Ne, on tam nikdo není, zakázaný uvolnění. Kámo, 25 vteřin před koncem zakázaný uvolnění nechceš. OK. Potřebujeme vyhrát buly, nutně potřebujeme vyhrát buly. Ale no tak. 16 vteřin, Palát. Kdyby to rozhodl, ne, úplně teďko. Co jsem to provedl? Já si myslím, že bude prodloužení, dámy a pánové. Kámo, jak nás tykou zachránil náš brankář? Prask, pust! Tyve, kdyby to pustil, to by bylo nejvíc. Ty kráso, ale teď to bylo teda trošku napínavý ke konci. Každopádně máme tady prodloužení. A jako musím říct, že Vasilevský dneska chytá brutálně. No mé 20 minut prodloužení, kámo, máme a zlatý gol podle mě. Vrať mu tam zpátky, ať projde tady. Dej mu to! Ale škoda. O, musí je zpátky. Palát, prás, dostal taky. Nádherný bodíček. Tyve, tam ale, jo, projede tady. Proč takhle dopředu? Výborně.
Kámo, nádherná obraná práce. Ještě pořád jsme na puku a tam nikdo není. Dobře, OK, nevadí, nevadí, nevadí. Pořád je to náš puk, všechno v pohodě. Všechno v pohodě. Dej mu to tam. To je škoda. Výborně, teďkon. Ve střední... Proč? Nádherný forechecking ve středním pásmu a pak takováhle chyba. Tyve, ale jsme lepší prostě. Hele, teď to bude zakázaný uvolnění. Hele, oni nasadili první útok na náš druhý, ale jejich první útok je hodně vyšťavený. Fakt jako hodně, hodně vyšťavený. Což si myslím, že je docela dobrý. Tyve, ale oni vyhráli buly. Tak teď jsem upřímně vůbec nevěděl, jak jsme se dostali k puku. Oh, jak mu nadzvedl hokejku. Kámo, to bylo dobrý. To byla škoda. Palát, pojď. Nazdar. To nemůže projít, že prošel. Dobře, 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 dobře. Jsme zvenku z obranýho pásma. To je důležitý a jsme teď trošku zmatený, upřímně. Dej mu to. Tyve, to je škoda. Ne, teď nám to vůbec nejde. Krásně teďkon. Stávej, neválej se tam. Co se tam válíš? Ne, proč? Měl jsem udělat otočku na druhou stranu a vystřelit. Stamko se nějaký slabý dneska, vůbec není vidět podle mě. Zkusíme středíčkem rychlou střelu. Tyve, to bylo pěkný tohleto naznačení a pak takhle vystřelit mezi těma kruhama, to se mi líbilo. To bylo hodně, hodně pěkný, já nechci nájezdy hlavně, já nechci nájezdy. A na vazování jsme se hodně zlepšili. Bohužel to je tak všechno. Ty ten nádal minule toho pěknýho góla, ale dobrý, dobrý. Puk by měl být náš. Riskantně před bránu, ale myslím si... Proč tam? Dobře. Ty kráso, nádherná střela na vyrážičku Vasilevskýho. Není to... Nebude to náhodou. Ne, dobrý, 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 dobrý. Všechno bylo čistý, všechno bylo v pohodě. Krásný obraný zákrok teď koncem předvedl. Nádherně. Tohle bylo pěkný, tohle... Ne, dobře mi to tam vypíchl hokejkou. Ty kráso, minuta, hoši, minuta. Minuta do konce. A je to fakt... Ojojoj. Proč tam? To musíme mít, pojď. Tak, dobrý, paráda. New hook. Možná mu říkám blbě, jo, ale to nevadí. Pojď tady. Vrať mu to. Máš tam někoho? Nemáš. Dobře, OK, to je škoda. To je škoda, hoši, jestli jste šli střídat nebo co. Výborně. Hele, vystřel, to nikdy nevadí. Střela nikdy neuškodí, když nejíš to s pukem, tak vystřel. Kámo, máme puk. Masturma to zkoušel. Docpi to tam. Kámo, já se potřebuji servat. Tady s tím pólem, tak pojď. Ty ten nějaký veliký, co se děje? Pojď. Ne. Tě tam zvedáka, ty. Tyhle, ten je dobrý. Ale já mu dám zvedáky normálně. Viděl jsi to, kámo, ty zvedáky? Ty kráso, takhle nám chybělo. Ale doplnili jsme teďkon totálně liney. Ve minuta 14 do konce, dámy a pánové, a my nasadíme útok číslo 4, když máme doplněný všechny formace. A on dá gol. Totiž, tady ten útok. Pojď to vystřídat. Nemůžu vystřídat, kámo, já musím mít tady ten útok. Proč tam mám sakra čtvrtý útok? Může mi to někdo říct? Může mi tohle někdo vysvětlit? Hele. Bum, kámo, Sturm dává gol. Ty kráso, čtvrtý útok, kámo. Ne, je to tady. Minuta před koncem. Ty kráso, vyhráváme. Colorado Avalanche v sezóně 2021-2022 vyhrává Stanleyův pohár. A přerušuje tak úspěšnou sérii Tampa Bay Lightning. A Tampa bohužel nebude mít takový ten zlatý hat-trick. Minimálně teda aspoň tady u nás v té simulaci. A Colorado se raduje. Francouz je tamhle 39, vidím ho tady, takže Francouz bude mít Stanley Cup, kámo. Yes, jasně, jako sláva vítězům, čest poraženým, samozřejmě podat ruce. Jo, byl jsi dobrý, bracho. Jo, díky, fakt ti to přeju, kámo. Jo. Ne, nevadí, Belmer, nevadí, kámo. Jo, vidíme se v klubu večer, jo, čus, kámo. Dobrý, okej. Okay. Nazdar, Palát, ty vole. Nazdar, dáme pivo. Jo, dobrý, pohoda, co? No, nebylo to moc pojet, hrál si docela na hovno. Okej, okay, tak jo. Je to tady, je to tady. Co to je?
Vítěz ceny Conn Smythe. OK. Sturm, no jasný, kámo. Dva góly dneska, podle mě. Krásně. Krásně, OK. Gratulujeme, gratulujeme. Zaslouženě po dnešním zápase. Ale bacha, je to tady, kámo. Je to tady, ty kráso. Oh yes, oh yes. Je to tady, dámy a páni. Colorado Avalanche v čele s jejím kapitánem, který nevím, kdo je. Převezme tady Stanleyův pohár a pozor. Krása, krása, tyve, je to tady. Nádhera, tyve, pěkný moment tohle. To musí jít jako brutál tohle zažít. Yes. Tyve, nádherně. Nádherně. Jako se teďka budou všichni střídat, jako na tom poháru mě na to budem koukat? To mě nebaví. Dej to Francouzovi, ať může mít. Ještě závěrečný foto, no a já si myslím, že tady to můžeme ukončit. Já musím říct, že mě dnešní simulace extrémně bavila, doufám, že i vás. Musím říct, že to byl fakt podle mě skvělý zápas, nakonec s prodloužením vyšlo to. I přesto, že jsme dvakrát v zápase prohrávali, tak jsme to nakonec otočili do zdárného konce. No a Colorado díky tomu má Stanley Cup. Tak uvidíme, jak to dopadne zítra, jestli tak bude i reálně, možná jo, možná ne, to uvidíme. No ale každopádně pro dnešní video to bude všechno. Mega moc díky za zhlédnutí, doufám, že se vám líbilo, pokud určitě dejte like, pokud ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit. No a vidíme se třeba u nějaký další simulace NHLka, FIFA, já nevím, UFCčka, čehokoliv mě napadne. Díky moc ještě jednou a mějte se. Ahoj.